Děkuji vám za to pozvání po pár letech a možná hlavně za to krásné téma, které jste zvolili jako motto téhle konference. Velké věci mi učinil ten, který je mocný. Jeho jméno je svaté. My jsme se včera s kolegy z nakladatelství stavovali v Bratislavě ještě v jednom vydavatelství a setkali jsme se s jedním mým přítelem, knězem z dávných dob a trošku jsme si povídali o mnoha věcech, o situaci u nás na Slovensku, o situaci v církvi, v charismatické obnově a v nějaké souvislosti, už nevím, on to řekl líp, než se mi to teď podaří zopakovat, ale on říkal, a nějak jsme si rozuměli, říkal, že jak Češi, tak tady Slováci máme někdy problém s takovou zvláštní zhrbeností nebo s takovou obtížeností, s takovou jako malou odvahou vlastně k těm božím věcem, k těm velkým věcem. Jako kdybychom se právě, možná z malodušnosti, jako kdybychom se z principu vždycky rádi spokojili s málem a možná si myslíme, že to je pokora a tak dále. A on říkal, to je pořád Panna Maria sedmi bolestná, pořád prostě taková ta tíha, pořád jako kříž, ale vždyť v té Biblii je také ten Magnifikat. A to on nevěděl, že jedeme sem na tuhle konferenci, kde motem je Magnifikat a vlastně ten výrok z Magnifikát je motem i té moje mé přednášky. Velké věci mi učinil Pán. Tak jsme se tomu nějak zasmáli, ale potěšila jsem se, že chcete toto mít před očima po tyhle dva dny. Včera začal tady kněz, který měl kázání při mši svaté, právě takovou trošičku provokací, že si často říkáme, ano, Panna Maria, velké věci, jí učinil Pán, ale co já? Co učinil v mém životě? Samozřejmě tak jako, že jo, dal mi dal života, dal mi dal víry a prostě takhle začneme to. Samozřejmě bychom každý uměli vyjmenovat jako správní katolický pionýři to, co chce Pán Bůh slyšet, ale někdy ty naše vnitřní pocity kolem toho, jak se vyvíjí můj život, jak opravdu vypadá, tak můžou být právě velice neutěšené. Ano, Panna Maria, svatý nebo nějaký velký osobnosti v církvi, velcí charismatici, to jsou velké věci. Ale u nás je všechno takové nějaké nedokonalé, u nás je všecko takové udýchané, lidi jsou rozhádaný, je nedostatek peněz a nedostatek darů prostě různých a nedostatek odvahy dělat věci. Můžeme mít tyhle pocity. A třeba i kolem svých soukromých životů. Jo? Mám malý byt a málo peněz a děti nejsou taky zrovna geniální a vztahy v rodině možná taky nejsou úplně ideální a ve farnosti ani nemluvě a nejsme třeba úplně spokojení, jaká je atmosféra a i v církvi místní a můžeme mít zase pocit, kde jsou ty velké věci. Vzpomínám, jak jsem v mládí kdysi byla někde na letnice v jedné vesnici na Moravě. Měli jsme tam blízko právě nějakou duchovní obnovu na jedné chalupě a tak jsme šli na mši svatou potom do té vesnice na Valašsku. A ten páter tam četl prostě, jak právě ty velké skutky Páně se tam četlo v žalmu a on říkal, tož kde je ta moc Páně? Rozlížíme se kolem sebe. Tož kde je ta moc Páně? A pak teda došel k nějaké pointě, ke které dneska dojdu i já, že to nepopřel. Ale bylo to, viděla jsem, jak ten kostel stuhnul, jak všichni koukali, co se bude dít, jak z toho vybruslí. Protože chceme vyznávat, že Bůh je živý. Včera, dnes i na věky, i mezi náma, i v našem životě. Takže právem se můžeme ptát, kde je ta moc Páně dneska, kde jsou ty velké věci. Já si myslím, ale musíme začít tím, že se dobře zaposloucháme do slov Evangelia. Dneska ta situace s tím výpadkem elektřiny nám k tomu malinko pomohla. Myslím, že to tady mladí potom správně i interpretovali, jak je někdy potřeba, jak bych to řekla, nenahradit moc Páně právě třeba těmi decibely chválové kapely. Ono potom klame to, že máme pocit, že jsme silní a jsme plný ducha a plný boží radosti a plný boží energie, jenom když máme právě tu pořádnou kapelu a
pořádného řečníka a máme pocit, tady křesťansky žijeme a potom doma vlastně je to všecko takový nějaký už jako jiný, slabý, chabý, divný. A to je klam. A je dobře, že vypadla na chvilku ta elektrika a museli jsme se modlit z hlouby našich srdcí. Mně to připomnělo jednu událost, o které jsem jenom slyšela. Asi před 2 roky byla takzvaná prorocká konvokace v Jeruzalémě, kdy se sešli lidé s prorockým obdarováním z celé katolické charismatické obnovy ze světa. Udělali takové setkání v Jeruzalémě, které bylo převážně modlitební. Chtěli stát před Boží tváří a ptát se, naslouchat pánu, ptát se, co on chce dělat s tímto hnutím, se všemi podobami tohoto hnutí, kam patří třeba i komunita Emanuel, všemi výhonky tohoto hnutí. A také se jim stalo přesně něco podobného a dokonce na mnohem delší dobu, na celé odpoledne tam vypadl proud, když se sešli k modlitbě. A říkali, že to byl nejpožehnanější moment celé té konference, celé té konvokace a přišli mnohá proroctví přesně v tomhle smyslu, kde jim pán řekl, chybí vám Boží moc. Hledejte mou moc, mou sílu ve všem, co děláte. A to jenom říkám teď stručně, bylo toho asi víc, ale uvědomila jsem si, jak je možné po létech v charismatické obnově, po létech ve vašem hnutí, ve vaší komunitě, si zvyknout dělat věci nějak, zvyknout si na jistý katolický folklor, nebo charismatický folklor, nebo komunitní folklor a nahradit jí moc ducha, nahradit jí tu sílu Boží. To si nevšimneme, pokud jsme na to takhle zaběhaní. Já říkám, tak jako komunita chválí a muzika běží a všichni se kýváme do rytmu, ale kolik je tam skutečné chvály z hlouby srdcí, ví jenom pán, protože to je, může být něco úplně jiného. Kdybychom měli ten pohled Boží na to, co se tady děje při té modlitbě, mohli bychom zjistit buď, že skutečně je tady intenzivní chvála z lidských srdcí, anebo že tu je úplně prázdno, že muzika běží, všechno prostě slova správný, citujeme písmo, ale v lidských srdcích se neděje vůbec nic. Mohli bychom zjistit, že to je úplně odpojený. Doufám, že ne tady. Jenom na to upozorňuji, že my můžeme běžet ve svých akcích, modlitbách, setkáních, organizování. A dávno to může být takový ty naše duchovní svaly, to naše duchovní snažení, ke kterému vlastně Pána Boha až moc nepotřebujeme. My už to vyrábíme, my to vyrábíme. Dokonce jsem zažila jednou strašidelnou zkušenost, a nebylo to ve vaší komunitě, ale v jiné, podobné, taky původem z Francie, kdy při nějakém setkání mládeže ten šéf si je vzal po jednom modlitebním večeru stranou a říkal, málo charizmatíme. Je tam málo prostě slov proroctví, slov jako poznání a tak dál. Dneska večer chci, všichni budete stát na pódiu a budete používat charizmata, jo. Já jsem si říkal, to je zajímavý, jestli to jde takhle nařídit, protože přeci jenom charizma je, jo, je to taky dar Boží. Jistě, může člověk být otevřený nebo uzavřený tomu, ale je to dar Boží. Já si nemůžu říct, já teď budu prorokovat, protože chci, nebo to mám nařízený, nebo teď budu mít slovo poznání, nebo teď pán Bůh mě použije k uzdravení někoho, protože já to chci, mám to nařízený. To takhle prostě nefunguje. No a bohužel tam to tak zafungovalo, že najednou bylo spoustu odvírání Bible a spoustu slov poznání, ale aspoň mohl já to rozlišit, tak málo z toho bylo opravdu z ducha Božího. Prostě dostali pokyn, že mají charizmati, tak tam začali něco říkat. A tohle je veliký nebezpečí zaběhlých komunit, zaběhlých společenství, že my budeme dělat jakoby věci Boží, ale ze své síly, tak jak jsme zvyklí. Proto potřebujeme se podívat na to, co se tím myslí v písmu ty velké věci. Vraťme se k tomu biblickému textu. Tam, víte, my někdy s Panny Marie děláme takovou duchovní supermanku, ne-li přímo bohyni. Mám teďko jednoho skoro švagra konvertitu ve 40 letech, je to prostý člověk, a když začal v těch katechezích, se začalo přibližovat téma, nejdřív nejsvětější trojice, to byla hokej úplný, že teda Bůh je jeden a tři, a pak najednou se do toho přimotala ještě Panna Maria. Takže on říkal, a co teďko, a to jsou teda 4, ona je taky bohyně, nebo
protože v pojetí některých křesťanů ano, jí mají skoro jako bohyni, možná důležitější než tu trojici, což je taky vedle. Jo. A pak ještě zjistil, že jsou různé Panny Marie a to už bylo úplně katastrofa. Říkal, a to je ta Fatimská je jiná než Lurdská, nebo jako, tak jsem mu vysvětlovala, že ne, že jsou to jenom takové jako terminály a ten centrální počítač, to je ta Panna Maria, jediná ta Matka Ježíšova, že to prostě my to tak máme katolíci, že to je v pohodě. Že tak. A teď vrátíme se k tomu biblickému textu. Já jsem asi před rokem byla na krásné pouti ve svaté zemi, bylo to moc pěkně vedené, opravdu jako duchovní pouť. A nesmírně mě oslovila jedna socha v Nazaretě, která je na fasádě té baziliky, co tam je. Jo? V Nazaretě je krásný, obrovský kostel, moderní, možná se tam někdo byli. A na fasádě je socha Panny Marie strašně netypická. Je tam prostě 15-letá dívenka, opravdu dívenka venkovská, žádný zářný oblečky, žádná zlatá koruna na hlavě, žádný prostě šperky, nemá takový ten unilý výraz, prostě se kouká někde, jako nevnímá vůbec, co se děje kolem ní. Prostě dívenka, je tady někdo, komu je 15, vidím tam nějaké, komu je 15, nebo zhruba takhle nějaké, 15, 16, 14, je vás tady řada. A někdo z vás možná má doma 15-letou dceru, vnučku. Představte si tenhle ten věk, takový to z hlediska 50-tníků, 60-tníků jsou hůďata, že jo, i když jako myslím, že už jsou to docela lidi, kteří přemýšlí a něco v životě hledají, lecos i dokážou, zajímavýho. Nicméně prostě je dítě ještě. Kdyby vám přišla s tím, že se bude prostě vdávat nebo něco, tak se asi dost vyděsíte. Tenkrát tam to bylo teda běžné, že v tomhle věku už mohla být právě zasnoupená a mohla mít třeba opravdu i děti, bylo to běžné v té orientální kultuře. Takže v 15 letech přišlo to zvěstování, tak nějak říkají biblisté zhruba, že to bylo. A záhy ona měla ten impuls vnitřní, aby běžela do hor za tou Alžbětou. Zřejmě to bylo, samozřejmě, aby slyšela od toho anděla, že i ona počala ve stáří, tak jí tam možná běžela opravdu pomoc hlavně. A možná tam byla i trošičku ta touha po tom sdílení toho velikého tajemství. Zřejmě se znali a věděla, že to je duchovní osoba, že to je prostě někdo, s kým by mohla o těch božích věcech mluvit. Bylo tam asi obojí. A teď si představte, ta 15-letá dívenka, jdete několik dní vlastně do hor. Kdo jste byli ve svatý zemi, tak to je prostě, to nebylo, že sedla na žlutý autobus student agenci a byla tam prostě za chvilku. Opravdu se tam plahočila, zřejmě bylo vedro, není tam voda, že jo, pořádně zaprášená, unavená, do hor. Šla prostě, teď se tam doplazí k té Alžbětě, je ta venkovská dívenka. Alžběta ji přivítá tím, jak známe, prostě to takovým, taky nějaký duch svatý uchvátí, že pochopí to tajemství, co se děje. A říká to, čím jsem si zasloužila, že matka mého pána přichází ke mně. A na to reaguje Panna Maria, na to reaguje Maria, ta dívenka Miriam, na to reaguje Magnifikát. A vyspívá tady ten chvalospěv Bohu. A teď pozor, já pořád říkám, představujte si to ne, jak už to máme zařazený v těm superduchovním odéru. Tam uprášená, upocená, možná žíznivá, stojí mezi dveřmi ještě s tou Alžbětou, jak to vidíme na některých obrazech připomenutý. Žádná chválicí kapela, žádná barevná hudba tam není, žádný efektičky prostě zvláštní. A jenom Duch Svatý těm dvěma ženám, on je nějak uchvátí a najednou oni se dostanou z té úplně šedivý, všednodenní, úplně normální reality, se dostanou, jako kdyby je někdo vzal a vynesl je do výšky, že vidí nadhled nad celými dějinami spásy. I nad svými soukromými životy, ale hlavně nad celými dějinami spásy. Jako kdyby viděla ta Panna Maria v tom chvalospěvu prorocky všecko zpátky, proč se všecko událo v lidstvu, co se děje teď a co se bude dít. Já vám schválně přečtu kousíček toho Magnifikát, který znáte. Omlouvám se, budu to číst česky, ať nekomolím váš krásný jazyk. Maria řekla, duše má velebí pána a můj duch jásá v Bohu mém spasiteli, že se sklonil ke své služebnici v jejím ponížení. V jiných překladech máme, že se sklonil ke své nepatrné služebnici.
Hle, od této chvíle budou mě blahoslavit všechna pokolení, že se mnou učinil veliké věci ten, který je mocný. Svaté je jeho jméno a jeho milosrdenství od pokolení do pokolení k těm, kdo se ho bojí. A pak dále, tak dále vyjmenovává ty různé věci, to znáte. Jako kdyby viděla teda ty věci, které učinil Pán a které se budou týkat všech pokolení dopředu. Připadá mi to, jako kdyby jí dal zahlédnout tu realitu ve 4D, jak se říká, čtyřdimenzionálním vidění. 3D jsou tři rozměry, že jo, to je prostorové vidění. A ten čtvrtý rozměr, to je Duch Svatý, který dá najednou smysl těm událostem, dá jako kdyby jí nahlídnout do smyslu toho, co se děje s ní a že to bude taky dar pro celý pokolení po ní. No ale když to takhle říkám, tak znovu se nám vkrade otázka, co my s tím? To jsou velké věci v Marijině životě, ano, uznáváme, klaníme se. Možná se mi podařilo vás přesvědčit, že ona nebyla ta supermanka, že to fakt byla ta dívenka, že Bůh udělal, Pán udělal ty veliké věci v jejím životě. Udělal je pro ní a pro nás, v ní, pro nás. A zase si řekneme, ale co já s tím? Můj život je takový šedivý, takový jednotvárný, takový bez moci, možná i plný problémů. Chce se po nás jenom panu Marii obdivovat, jenom nad ní žasnout, jaká ona byla borka. Ale to, co ona opěvuje, že jsou ty velké věci, které jí učinil Pán, neboli že je matkou spasitele, jak to řekla Alžběta, na to ona odpovídá. Tak to je vlastně přesně to, co učinil i každému z nás. Ona tam nechválí Boha za nějaký zářivý charisma. Ona v té chvíli nemluví ani o tom, že je neposkvrněné početí, neboli že byla uchráněna od dědičného hříchu. To možná ani neví. Já si myslím, že to netušila celý svůj život. Že to věděla až potom v té boží slávy. Ona chválí za to, že se může stát matkou spasitele, který bude záchranou pro celé lidstvo, pro celý lid izraelský a pro všechny pokolení. To jí Bůh zjevil. A tohle říkám, tohle je něco, co platí o každým z nás. To neříkám žádný blud. Každý křesťan, kdo byl pokřtěný, tak je vlastně chrámem Ducha Svatého. Nad každým z nás zaznělo v tom křtu, toto je můj milovaný syn, to je moje milovaná dcera, v něm jsem našel zalíbení. Neboli to, co říkala Alžběta o ní, milosti plná. Nad každým z nás tohle zaznělo. Nad každým z nás taky, o každém z nás platí to písmo, že kdokoliv bude zachovávat má přikázání, já i otec ho budeme milovat a přijdeme a příbytek si v něm učiníme. Rozumíte? My každý z nás jsme svatostánkem, my jsme příbytkem nejsvětější trojice. Tak jako Maria nosila pod srdcem Ježíše Krista a to si nemůžeme představovat tak, že Ježíše Krista, Duch Svatý někde vlál kolem a Bůh Otec se na to díval z nebe. To pořád byla nejsvětější trojice, rozumíte? My nemůžeme to takhle rozpárat, ty osoby. Takže tak jako Panna Maria měla v sobě nejsvětější trojici, byla svatostánkem nejvyššího, takhle každý pokřtěný je svatostánkem nejvyššího. A Christoforos, víte, že ten slovo, jméno Krištof, to je z toho Christoforos, nositel Krista, to je křesťan. A tohle je ta největší věc, co v našem životě udělal Pán. Někdo možná zažije zázračné uzdravení ve své rodině nebo pro sebe. Někdo zažije vnitřní uzdravení, veliké osvobození z nějaké starosti, z nějaké svázanosti, něco, o čem může vyprávět mocné svědectví. Věřím, že mnozí z vás něco takového zažili. Někdo zažije velký boží zázrak v tom, že neměl peníze a peníze od někud se vylíhly a mohl zrealizovat nějaký dobrý záměr. To jsou všechno taky velké věci a děkujeme za ně, když můžeme se jich dotknout. Ale to je nic, to je úplné nic všechno tohle, proti tomu největšímu obdarování, které se stalo to, že jsme byli přijati za boží děti. Že
že tím křtem, říkám, v nás si udělala příbytek nejsvětější trojice. V tomhle jsme paní Marii nesmírně podobní. To není, že ona prostě nějaká omilostněná borka a my teda k ní vzhlížíme a modlíme se, aby na její přímluvu jsme to nějak doklopítali do nebe. To je prostě úplná bomba. Nám to nedochází. My jsme zvyklí, že se to takhle říká, ale úplně nám to nedochází. A myslím si, že nejdůležitější růst v našem duchovním životě i v tom, abychom žili z moci Boží, je to naučit se žít z tohoto tajemství. Ne vědět to tady, ale naučit se žít ve spojení s tím Bohem, kterého nosím pod srdcem, jako Panna Maria. Žít v jeho přítomnosti. Všechno čekat od něj. Všechno svěřovat jemu. Na všechno se ho ptát. Prostě žít v jeho přítomnosti a stát se opravdu tím, kdo nese jeho tomuto světu. A jestli se nepletu, tak právě komunita Emanuel má jako svoje takovou ústřední ikonu Panu Marii, kde ona má toho, jako kdyby Ježíš je v tom svém lůně, je to tak? Je to tady, ano, tady ji vidím vepředu. Kdo jste ji v životě neviděl, protože nepatříte do komunity, tak se pak přijďte podívat, tady je vystavená na... Tohle, ano, je to krásný obraz Matky Boží a měla by skoro vždycky být zobrazována s tím Ježíšem, abychom právě nezapomněli, nedělali z ní nějakou bohyni vedle Boha. Protože ona je veliká tím, koho přijala pod svoje srdce, jo? Koho přijala do svého života. A tohle je tajemství, které platí ale o každém z nás. Protože Ježíš Kristus se chce vtělit do každého z nás a to jsou ty veliké věci, to jsou ty úplně největší věci v nás. Já si to nevymýšlím, tohle není jenom můj nápad. Vzpomeňte si, když pán Ježíš se setkal s Janem Křtitelem a říká tam takovou záhadnou věc, kterou možná tenkrát nechápali, o čem to povídá a týká se toho našeho tématu. On říká, největší z proroků byl Jan Křtitel. Největší z proroků, větší než Izaiáš a Jeremiáš, to je zajímavý. Opravdu, a to byli veliký proroci. Největší z proroků, který povstal, byl Jan Křtitel. A přesto i ten nejmenší v Božím království je větší než on. I ten nejmenší v Božím království je větší než on. A to je o tom též. Velké věci. Já popojedu kousíček dál. Velké věci v našich životech. Řekli jsme si, která je ta největší, že to je přítomnost Ježíše v nás. Ale ještě možná je potřeba trošičku zrevidovat tu naši představu toho, co jsou to ty velké věci. Můžeme mít úplně divné představy, co jsou velké věci v našich životech. Jak jsem říkala, někdo si představuje velké uzdravení, velké osvobození, nebo dokonce nějaká pódiová charizmata taková, jako prostě, aby to bylo vidět a nějaký veliký úspěch. Někdy velké věci v našich životech můžou být úplně neviditelné pro tento svět. A to neříkám proto, abych omluvila, že ty velké věci se vlastně moc nedějí, a nějak si to tak jako přeznačíme, aby jsme mohli říct, že se dějou, i když se nedějou. To říkám proto, protože takhle to je. Že ty největší věci, co dělá Bůh, jsou někdy neviditelné pro média kolem nás, jsou neviditelné pro tento svět, jsou neměřitelné měřítky tohoto světa. Já řeknu jenom pár krátkých případů, příběhů, které mnohé i znáte. Asi znáte životopis Terezie z Lisieux. Je to i taková patronka těch novodobých komunit. Vím, že mnohé z nich ji uctívají a právem, protože nenápadná sestřička, že jo, karmelitka, která neměla moc jako jednoduchý vlastně život a zemřela na tuberkulózu asi v 25 letech, takže by se řeklo, co mohla v životě zvládnout. Poslední od 15 let už byla zavřená v klášteře, nikdo o ní nevěděl, neměla možnost něco moc ovlivnit. Pak nějaký rok a půl před smrtí začala na pokyn představené psát i svoje deníky, které později teda prosákly ven mimo ten klášter. No a dneska tady ta sestřička z nenápadného malého městečka v Normandii ve Francii je dokonce učitelkou církve. Je učitelkou církve mezi asi 35 učiteli církve za celý dějiny, vedle takových velikánů, jako je Tomáš Akvinský, svatý Augustín, jo, tak to prostě... Je
pár žen tam je, mezi nimi tady ta sestřička, která vlastně byla, nechci říct pologramotná, ale neměla dokončenou ani základní školu, řekněme si upřímně. A je vedle takových velikých prostě jako filozofů, teologů, církve, jmenovaná jako ta, ten titul učitelka církve znamená, že její poselství je prorocké, že má nějakou zvláštní univerzalitu a prorocký náboj pro celou církev. A co bylo to hlavní poselství? Že jsme děti boží. Ta malá cesta ke Kristu, neboli s malý věci s velkou láskou, že mají obrovský dopad pro boží království. To, že když je člověk nepatrný, tím víc přitahuje boží milosrdenství, tím víc přitahuje boží moc. Takový to jásání, přesně to Marijino jásání v tom, že ten, který je mocný, na mě zhlédl, na mou nepatrnost a je schopen dělat velké věci ve mně a skrze mě. Tohle bylo zase poselství Teresky. A církev řekla, že to je nesmírně prorocké pro naši dobu. Ten milosrdný Bůh a ta naše slabost v tomhle spojení. Proč to říkám? Když Tereska umírala v těch asi 25 letech, byla v nemocničce toho kláštera a slyšela, jak se baví, v oknem slyšela, jak vedle v nějaký přípravně jídel se baví dvě spolusestry a říkali, to jsem zvědavá, co matka představená napíše po její smrti do nekrologu. To byl takový oběžný list, oběžník, kde napsali vždycky o tom, o té sestře, jaký žila život, čím se vyznačovala, čím byla přínosem pro komunitu. To jsme zvědaví, co ona tam napíše. Teď tady ta sestřička nic neudělala. Teď prostě byla úplně o ničem ten její život, takhle nějak to řekli. Jo. To říkám první příklad toho, jak jiné je vnímání lidské, jak ani ty, kdo žili nejblíž k ní, nepochopili vůbec tu hloubku, nepochopili tu svatost a vůbec nechápali, jaký průlom její život, a nejenom to učení, ale její život obětí a nesmírný lásky k Bohu, jaký to je průlom v té duchovní oblasti, jaký to je obdarování. Dneska skrze četbu těch jejich příběhů jedné duše, jak se to dneska se tomu říká, skrz četbu téhle knížky se obrátilo spousty lidí. Spousty lidí tím byly nasměrováni k hlubšímu duchovnímu životu. Spoustu teologů prostě to pročítá znovu a znovu a nachází tam hloubky, které nenašly v teologických manuálech. Ale ty nejbližší řekli, to jsme zvědaví, co budou oni psát po její smrti. Další takový obrázek se mi vtírá, možná dokonce jsem někdo z této ode mě slyšel, protože jsem tenhle postřeh před několika lety říkala taky na naší charismatické konferenci v Brně. Tam totiž jednou byla mše svatá a já jsem seděla tam někde stranou a viděla jsem, jak při mši svaté, snad dokonce někde kolem proměňování, tam jedna maminka tam vlastně přebaluje mimino. Nesmírně mě to, a kolem ní se motaly ještě další dvě malé děti, takže měla většinu té mše svatý opravdu hodně práce tady s tím, tady s tou drobotinou. A říkala jsem, a najednou mě přišla taková otázka, co je větší? Teď to, že ta služba toho kněze, který proměňuje teď tady chléb a víno v tělo a krev páně a ve jménu Ježíše Krista, v osobě Ježíše Krista, in persona Christi, jak říkáme. A nebo tady ta mše v uvozovkách téhle maminky, která tady se skoro nemůže soustředit ani na ty čtení, ani na ty modlitby, ale vlastně s láskou tady opatruje tu drobotinu. Co je cennější, ta mše svatá, která probíhá prostě u toho svatostánku, anebo ta mše svatá, která je tady v tom jejím životě, nebo někoho, kdo se stará o někoho nemocného někde ve skrytu, nebo se trápí v těžkém manželství a snaží se to brát prostě nějak s láskou, s odpuštěním, s novou a znovou vstřícností. Co je cennější? To nikdo z nás neposoudí, to není možný říct. Obojí je cenný. Obojí je nesmírně cenný v očích božích. Ale jsou to věci, kde prostě některý z nich vidíme a ohodnotíme a vnímáme je jako cenný. Můžete říct prostě, já nevím, ta Lachmanová, to je osobnost. Ona dělá ty přednášky, takhle jezdí, jo, a to, když vidíte, že tam je těch lidí, tak můžete mít pocit, to jsou velké věci, pane, v životě někoho. Ale já třeba
vždycky si vzpomenu na svou maminku, která nás vychovala 6 dětí, nikdy na pódiu nestála, dochovala pak ještě 3 staříčky a dneska dělá velikou modlitební podporu mě a mojí sestře, která taky často dělá duchovní obnovy, vždycky chce vědět, napíše si všecko do diáře, kde budeme, co teďko, dneska se taky modlí za nás tady, aby to dobře dopadlo. A já myslím, až přistaneme do nebe, vůbec bych se nedivila, kdyby ten trůn, kde bude sedět moje maminka, svítil mnohem víc než ten můj. Já doufám, že taky tam budu někde přijatá, jo? Ale myslím si, že to bude až legrační pro mnohý lidi, jak to bude všecko na ruby. Jak ty lidi, kteří byli známi a se jim tleskalo a mysleli jsme si, jaký jsou to pilíři církve, možná se tam taky nějak propašujou, ale zjistíme, že to bylo na modlitby, oběti a pokoru těch mnohých nenápadných ve skrytosti, o kterých nikdo nevěděl. A všichni velcí svědci tohle vědí. Proč třeba matka Teresa si založila kontemplativní řád vedle toho činného z nemocných lidí, ze starých lidí, na který velmi spoléhala, že oni budou jakousi tou elektrárnou, řekněme, tím zdrojem té boží moci pro tu její službu s těma potřebnýma. Bylo potřeba těch i těch, ale rozumíte, to neviditelné má někdy větší sílu nebo je důležitější pro ten průlom božím království, než to, co je vidět, než to, co svítí. Tak jenom znovu k té myšlence, co jsou to ty velké věci, abychom se nenechali oklamat. Další střípek tady k tomu uvažování. Viděla jsem, že tam kolegové z nakladatelství vzali sebou také knížku, která se jmenuje V úžasu z nejvyššího. Vzpomněla jsem si na ní, když jsem si včera uvědomila, že je ten svátek zasvěceného života. V úžasu z nejvyššího. A je to takový duchovní životopis jednoho mladého trapisty, svatého Rafaela Arnáze Barona ze Španělska. Když slyšeli naši trapisté tam v Nových dvorech v Česku, že chceme vydat tuhle knížku, tak se velice potěšili. Já jsem to netušila, ale oni mají vlastně v té jejich novost, mají tam ostatky tady toho světce a velice ho ctí jako jednoho z patronů jejich kláštera, toho nového zakládání po totalitě u nás. A ten svatý Rafael byl něco podobného jako ta Terezie z Lizie, s tím rozdílem, že ještě venku ve světě stihnul vysokou školu, studoval vysokou školu, studoval architekturu, byl velice společenský, nadaný, hudebně, psal poezii, všechno možný a potom pocítil povolání k trapistům, k překvapení celé té rodiny. Děkuju. Vstoupil tam, ale záhy po vstupu k těm trapistům mu zjistili vážnou nemoc. A kvůli které tam nemohl setrvat, aby se léčil, tak musel zase ven. A vždycky po nějakém přeléčení zase se vrátil do kláštera a pak zase ven k rodině. Takže to bylo takové, prostě všecko to bylo jinak, než si představoval. Vstoupil tam, byl strašně šťastný, že tam je, že našel způsob života, který mu sedí a svoje povolání. Strašně si vážil toho životu ve skrytosti, ale najednou to bylo všechno jinak. Tak před jeho smrtí, tak ho stihli ještě oblíct do toho trapistického hábitu, aby zemřel jako mnich, jak si to přál. A teď ta knížka, to jsou úryvky z duchovního deníku, jeho tam často z korespondence, něco jsou legrační věci, takové by je vidět, zatím ta živá osobnost, prostě plná obdarování a tak. Někdy mi píše o těch svých temnotách, o těžkostech, prostě, co tam má, o tom, jak těžko se mu tráví to, že to je všechno jinak, než si představoval. A dneska je to teprve 80 let, od jeho smrti zemřel v roku 38, takže vlastně... Dneska je to světec, dneska dokonce Jan Pavel II. Řekl patron mládeže, vyhlásil ho patronem mládeže na jednom setkání mládeže, protože člověk, který ve velice krátkém čase zajel hodně na hloubku v tom, co to jsou boží věci, jak zhodnotit svůj život. Každému, kdo trošku tíhne k životu modlitby, ke kontemplativního životu, nebo vůbec se chce inspirovat tím, jakou sílu má tady ten život ve skrytosti, tak doporučuji se mrknout na tuhle knížku V úžasu z nejvyššího. Je tam takový mladý mnich usměvavý s kapucí na hlavě. Najdete. Svatý Rafael. A zase, mohl by být patronem toho našeho uvažování o tom, jak ty velké věci v očích božích jsou úplně jiné než v očích lidských. Mnozí si mysleli, že když on odešel k těm trapistům, že úplně zahodil svůj život, že zahodil své obdarování. Byl z velice bohaté rodiny, no, byl prostě a tak dál.
a všechno prostě šlo tak, jako kdyby do tý, jako kdyby vniveč. Ale z očí, v očích božích úplně jinak. Dokonce on později věnoval hodně toho svého trápení, té nemoci věnoval jako přímluvnou modlitbu za občanskou válku, kterou víte, že probíhala velice krutá a krvavá v roce 36. Je z té doby strašně moc mučedníků. A 38 teda on zemřel. No, poslední střípek k tomuhle uvažování o velkých nebo malých věcech, jak je to jiné v očích božích, v očích lidských, se mi vybavil nedávno. Já mezi tím, že mám normální práci nějakou a potom taky občas teda jsem pozvaná na nějaké takovéhle setkání, tak mám třeba pár takových duchovních nějakých přednášek nebo rekolekcí nebo konferencí. Někdy služební cestu do ciziny, pak se zase vrátím do práce. A mezi tím teď my tam máme v příbuzenstvu pár přírůstků takových úžasných miminek a batolat. A snažím se někdy pomoci suplovat babičku, která je daleko a pomáhám svým neteřím tady s tou drobotinou třeba já nějak uspávat děti nebo venčit, nebo co je prostě potřeba, když je to, nebo trošku zvelebit domácnost, když to s těma malýma dětma se neustále dostává do většího chaosu, aby si maminka malinko odpočinula a nezbláznila se z toho. A tak se mi jednou jsem přišla, ta začínající rodina, tam viděla jsem taky, že prostě mají strašně špatně vybavenou kuchyň a že by to chtělo pár skříní, aby tam vůbec ten pořádek šel dělat nějak a nějaký peníze se vylíhly. Tak jsem říkala, tak tady, víš co, hele, kdyby vám to nevadilo, možná bychom mohli zajet třeba do IKEA, koupit nějaký skříně, nevím, když budete mít prostě čas, protože manžel má tam restauraci, takže po večerech není doma, je to trošku náročný ten harmonogram z té rodiny. Tak jsem říkala, tak zkusme to třeba nějak vymyslet. A ona říkala, fakt, a kdybys mohla, já bych říkala, já třeba s tebou zajedu do té IKEA, fakt, a kdybys mohla, já? Říkám, no třeba hned zítra, druhý den byla neděle, jo, tak jsem ráno stihla brzo mši svatou a možná se to nemá křesťani prostě, ale oni nemohla jindy, jo, takže já bych taky nemohla jindy takhle tomu věnovat celý den. Takže má čerstvý řidičák, ve vysokém stádiu těhotenství, doma to batole, nasedla prostě za to, teď jsme bloudili trošku tou Prahu, našli jsme tu IKEA, pozbírali jsme tam ty obrovský, ty fošny různý, jak to tam mají zabalit, narvali jsme to auto. Dojeli jsme zpátky. Mezitím manžel hlídal toho kloučka, potom já jsem převzala kluka, vzala ho na pískoviště, oni značením to tam montovali, stavěli, vrátila jsem dítě, jela jsem domů, potom metrem hodně pozdě večer, už po celém tom dni. A proč to říkám? Unavená, ale šťastná, já jsem si najednou uvědomila, já mám takovou radost, že jsme posunuli dějiny tady v domácnosti tý úžasný prostě neteře a její rodiny, že jsme podařilo tady ta operace prostě, že z toho měli velikou radost, že prostě večer mi přišla v 11 hodin jako MMSka, to obrázek prostě, jak to tam už stojí ty skříně a je to tam krásně uložený to nádobí a jsou šťastný, že to tam vypadá jak u lidí. A jsem si říkala, já mám mnohem větší radost tady z té operace, než z přednášky na charismatické konferenci, kde je 5000 lidí. Já tím nechci říct, že třeba ta přednáška taky neměla nějaký ovoce, ale mám najednou pocit, že teď jsem udělala něco pro lidstvo opravdu podstatného. Jestli mi rozumíte. Já to říkám. Já to říkám proto, protože tohle je biblický a evangelní pohled na to, co jsou ty velké věci a co jsou malé věci. A nenechte se nikdy zatlačit do toho, že když právě vy se staráte, říkám, někde o nějakou drobotinu, nebo prostě máte úplně obyčejnou práci a snažíte se ji dělat dobře, nebo máte doma někoho nemocného, jo, a nebo prostě máte společenství, kde nikdo neumí hrát na kytaru, takže to tam prostě ty chvály tak všelijak skřípají a je to spíš k neposlouchání a snažíte se s láskou stejně to Pánu Bohu přinášet. Nenechte se zatlačit do toho vědomí, že to nemá cenu, že děláte málo. A to je, a ještě bych to řekla jinak, je totiž nebezpečí v charismatické obnově až takového nějakého charonarcismu, že my těmi velkými věcmi budeme právě myslet to, když má někdo dar uzdravování, nebo to, když se podaří nějaká akce, která natáhne stovky, tisíce lidí, to jsou velké věci, jako jo. Když někdo mladý má tu kuráž a jede na misie do Afriky, to je prostě nějaká velká věc.
Ale to, že tady pracuji jako uklízečka někde nebo sanitářka v nemocnici, co to je, no. Jo, o tom noviny psát nebudou. Jako nikde. Nenechme se mýlit. Může to být úplně jinak. Taky možná znáte knížku od sestry Bridge McKenny. Víte, kdo je sestra Bridge McKenna? Taková misionářka, řeholní sestra, dneska už přes 70 let. V mládí byla, ta knížka se jmenuje Zázraky se opravdu dějí. Taky jsem ji tam viděla, proto se mi to připomněl ten příběh její. Sestra Bridge McKenna byla vážně nemocná a v mládí byla uzdravená z téhle nemoci. Původem je z Irska, teďko žije ve Spojených státech. A vlastně už možná i 40 let možná už má tuhle tu službu mezinárodní, že lítá doslova po celém světě, dělá na velké konference, na duchovní obnovy, hodně slouží kněžím. A v té knížce tam jsou neuvěřitelný příběhy, jednak o tom, Pán Bůh potom, po té, co uzdravil jí, tak je jí dal, skoro bych řekla, vnutil jí dar uzdravování. Takže se mnohdy modlí za uzdravení a lidé třeba vstávají z vozíčku, nebo prostě opravdu zažila mnoho zázraků božích. A nejen to, tak jaký Pán Bůh vedl jí nenápadnou sestřičku do velických dobrodružství. Třeba tam píše, jak se dostala někdy do, tam byla nějaká diktatura v Jižní Americe, ona tam byla někde dělat nějakou duchovní obnovu a někdo jí prostě připravil to, že může jít až do toho štábu, k tomu diktátorovi. A nastala tam zvláštní situace, že ona tam svědčila o Kristu a oni pak všichni, ty vojáci, včetně toho kápa tam přijali prostě její modlitbu. Jednotlivě šla od jednoho k druhému, vkládala na ně ruce, modlila se za ně, za jejich obrácení, uzdravení, za požehnání boží. A ty chlapiska v těch uniformách, de facto ten diktátor prostě slzy jak hrachy, tohle to tam popisuje. A člověk zase by si řekl, to jsou velké věci. Ale proč to říkám? Mně vždycky přišlo, že ta sestra Bridge, že je úplně antitalent na velké věci. Já říkám, ten dar uzdravování, ten jí Pán Bůh až vnutil. Když naše grafička, která dělala obálku, ty obrázky, a ona je z evangelikální církve, takže katolické knížky moc nemusí, a ze zvědavostí si tohle přečetla a říkala, mohla bych pak tuhle knížku dostat, že si ji chce přečíst ještě jednou. Říkala, u nás se strašně mluví o tom, že lidi mají se modlit za uzdravení a že prostě mají rozvíjet ty charismata a mít tu pořádnou víru, aby se děly ty věci. Všichni jako kdyby povinně musíme se modlit za uzdravení. A ona říká, tady mě je sympatický to, že ona vlastně takový zářný dar vůbec nechtěla. Že ho tak nějak přijala, když pochopila, že Pán Bůh to chce a tak s tím prostě slouží, ale vnímá, že s ním jako kdyby nemá nic společného. Jo, že to je ten veliký pán, který dělá velké věci, ale co ona s tím? Další zajímavá věc je to snad, ona to, se to nedoví, že to tady říkám, ale mám pocit, že ona není moc fotogenický typ. Byl strašný problém udělat tu obálku, najít takovou fotku, kde nevypadá úplně blbě. Ona má takovou zvláštní mezeru mezi předníma zubama vždycky a teďko ještě ten hábit, co vymysleli pro tyhle sestřičky, taky není úplně jako top elegance. Takže ta kombinace dohromady zrzavý vlasy. Prostě jsem říkala, to si Pán Bůh musí mít smysl pro humor, že tuhle sestru vytáhne na to pódiovou službu a celý život ona slouží a furt jí někdo někde natáčí. No to se mnou asi podobný, ale rozumíte, prostě to. A přitom nikomu to nevadí, protože cítí tam působí boží moc, boží láska ohromným způsobem. Zase ty zázraky se opravdu dějí, není to prostě knížka v tom smyslu, že takhle se to má dělat. Ale velmi vás pozbudí právě ta kombinace ty její nepatrnosti, ty jejího neobdarování vlastně, s tou důvěrou v boží moc, v boží věrnost, v boží dobrotu. A takhle ona se naučila s tím Bohem, který je v ní a je taky v nás, počítat na každý krok. Dokonce v jedné fázi té služby, tam je pasáž, která mě velmi oslovila, jí pán řekl, ty toho děláš hrozně moc pro mě, ale já chci, aby si zrušila spoustu těch pozvání, aby si se stáhla z té služby z části, aby si měla víc času na modlitbu. Chtěl bych, aby si měla aspoň 2 až 3 hodiny denně na modlitbu. I když tím nebudeš mít tolik času modlit se za jednotlivce, modlit se za ty věci a uvidíš, že se to bude rentovat. A taky jo, to právě byla cesta k tomu, aby ta služba byla opravdu z boží moci. Aby to nebylo jenom nějaké její víření, její organizování, její plácání, její mluvení.
A vůbec tohle je takový evangelní paradox, který asi znáte, ale chci vám ho postavit před oči sobě taky. Evangelní paradox, který zní v tom magnifikát. Ty velké věci a ta nepatrnost té služebnice. Jo? Velké věci v životě Terezie z Lisieux a ta maličkost, ta malá cesta, kterou ona cítí, že je její povolání. Ta nepatrnost. Kardinál Martini to kdesi řekl k takovým krásným příměrem, víte, že to byl velký biblista, a říká, naše chudoba, naše nouze, to je ta nádoba, kterou se přijímá Boží milosrdenství, Boží moc. Takže naše chudoba, naše nouze, to není překážka pro Boží moc, to není překážka pro velké věci. Naopak, naše chudoba, naše neschopnosti, naše nouze, pokud je přineseme před Boha s důvěrou, tak se stane nádobou pro Boží moc, pro Boží milosrdenství. A čím větší je ta moje chudoba, ta moje nouze, tím větší mám nádobu, která může přijmout, vzývat to Boží milosrdenství, Boží moc. Rozumíte, takový ten paradox toho, když já nemůžu, ty Pane můžeš. Tam, kde já končím, ty Bože začínáš. Co já nevím, ty Pane víš. Ježíš to řekl podobně, řekl, když jásal v Duchu svatém a říká, pro těm maličkým bylo zjeveno to, Hospodine, Otče, děkuju ti, že jsi tyhle věci skryl před velkými a moudrými a zjevil si je maličkým. Jo, to, ty největší boží tajemství, to je vlastně případ té Terezky z Lisieux, toho Rafaela. Maličkým si zjevil tu podstatu Božího království. A Ježíš se nad tím směje, tam říká, jásá v Duchu svatým, to směje se nad tou boží logikou radostným smíchem. Radostným smíchem, protože tohle je tajemství Božího království. Že lidi jsou tam chudobní, nepatrní, nevýznamní. Vzpomínám si, když jsem kdysi byla v evangelizační škole na Maltě, už dávno, v 90. letech, tak tam přijel jeden člověk z Anglie. Nedávno jsem se dozvěděla, byl z nějaké protestantské církve, nedávno jsem se dozvěděla, že se stal katolíkem, což musel být docela jako šok pro něj i pro to jeho okolí. A on měl opravdu prorocké charisma, ale velice legračně přednášel. Takový, spíš házel takový trošku bonmoty a jednou nám tam četl z listu Korinťanům z první kapitoly a říkal, četl tam ty verše od apoštola Pavla, málo je mezi vámi urozených, málo moudrých, málo, já nevím, těch obdarovaných nebo co. A on vždycky si takhle dal ty brejle na špičku nosu, rozhlídl se a říkal, souhlasí, souhlasí. A pak tam víte, že to pokračuje, ta první kapitola listu Korinťanům, že říká, ale Bohu se zalíbilo použít všecko to, co je slabé, aby zahanbil ty silné a tak dále. A to, co není vůbec nic, aby, rozumíte, to je ten paradox evangelní, který najdeme na mnoha místech. A apoštol Pavel, když jsem slabý, tehdy jsem silný. Ale pozor, existuje taky ta slabost, v který my se ponoříme a my se v ní zhroutíme. My právě máme pocit, že jsme takový chudáci, že s náma Bůh nehne, ani žádný charizmatik, ani Pán Bůh, a kdyby tu sám Pátr Kodet přijel, tak se mnou se nehne s těmi problémy. Je to pak překážka. Pak je ta moje slabost a chudoba překážka, protože je to důvod mé nevíry. Ale když já spojím tu svou slabost a chudobu s tou důvěrou, se smělou důvěrou v tu Boží moc, v Boží velikost, je ten mocný Pán, ten jehož jméno je svaté, chce udělat velké věci v mém životě. Ať už to budou ty viditelné nebo neviditelné. Když tuhle smělou důvěru si zachovám uprostřed té chudoby, tak se to bude hýbat. Tak ty věci budou svištět. Možná budou svištět jenom v mém srdci, že pocítím, že se něco pohlo. A po mé smrti uvidím, jaký průlom se stal Božím království touhle mou důvěrou, touhle mou pokorou, vírou, která hory přenáší. Tohle je hrozně důležitý klíč, aby se propojilo to bohatství Boží s tou naší chudobou. Smělá důvěra, to je termín Terezie z Lisieux. Ostatně taky sestra Veronika Barátová napsala krásnou knížečku, která má název Velká malá Terezie. Taky jsem ji tam viděla, že ji mají. Kdo neznáte Terezie z Lisieux, tak prosím vás, zkuste se inspirovat. Má nám hrozně co říct v tomhle tématu. Velká malá Terezie. Víte, že se říká malá Terezka v kontrastu
z Terezí z Ávily, které říkáme ta velká Terezie. V božích očích žádná velká a malá nejsou. Ta malá Terezka je velká, velká tou důvěrou, velká tou smělou, odvážnou důvěrou Boha, velká tím, tou velikostí boží, tím božím obdarováním. A takhle to může být v životě každého z nás. Tady bude nějaká velká malá Marie a velký malý Erik, jak to tady říkali při chválách, velká malá Katka. Tohle platí u každého z nás. A dokonce, kdybychom nevěděli, že jsme ti malí, nepatrní, tak zase, tak máme divnou impregnaci proti té boží moci. Když neznáme tu svou chudobu, když neznáme tu svou nepatrnost a chceme jenom ty duchovní svaly pěstovat, tak máme impregnaci na tu moc boží. A někdy musí Pán Bůh potom tady vypnout buď ten proud, anebo v našich životech způsobit, že prostě začneme chápat tu svou bezmocnost, tu svou maličkost, dojdeme do nějaký krize a začneme opravdu ho volat, opravdu se o něj opírat. A tam teprve zažijeme, jak velký je Pán a svaté je jeho jméno. A jeho milosrdenství od pokolení do pokolení k těm, kdo se ho bojí. Pane náš, děkuji ti, že tak, jako to řekl Jan Pavel II., děkuji ti, že i naše pokolení je zahrnuto do tvého milosrdenství. Děkuji ti, že i náš národ, že můj národ i po těchto divných volbách posledních je zahrnut do tvého milosrdenství. Děkuji ti, že slovenský národ, ať se tu děje cokoliv, se svými dary i se svou chudobou, je zahrnut do toho milosrdenství. A ty chceš dělat velké věci, velké v tvých očích, které způsobí průlom v duchovní říši. Chceš, aby to bylo víc království světla a míň tmy. Prosím, ať se nestane to, co v evangeliu, že jsi přišel a chtěl si konat divy a pro jejich nevěru si nemohl udělat žádnou velkou věc, žádný čin. Nauč nás nově spoléhat na tebe. S úsměvem božích dětí. S tou smělou, odvážnou důvěrou božích dětí. Vydržíte ještě 5 minut, máme ještě takovou, sice ještě jsem v normě, hodinu to prej mělo být, ale nechci vás zničit. To mě napadlo až ráno, doplnit tady něco, co by bylo sice na celou přednášku nebo na celý dopoledne, ale jenom jako takovou k vašemu přemítání, nebo aby na budoucno třeba takové téma tady se zařadilo, nebo někde jinde ve formaci komunity. Už několik let mě leží na srdci jeden veliký problém, který máme společný všichni křesťané ve východní Evropě, všichni, kdo prožili totalitu. A už jsme několikrát v několika komunitách nebo kněžími měli na to téma nějaký jednak rozjímání, povídání a potom třeba i následnou modlitbu za osvobození. Jedná se o to, podle mě tenhle problém je totiž jakousi impregnací proti těm velkým věcem, proti tomu, aby Bůh s náma mohl pohnout. A jsou to následky totality v naší mentalitě. Následky komunistického režimu, toho, co jsme prožili nebo prožili naši rodiče v naší mentalitě. Kdo jste mladší, tak nebudete moc vědět, o čem mluvím, nebo máte pocit, že se vás to netýká, ale týká se to i těch nejmladších mezi námi proto, protože vyrůstají mezi lidmi a jsou formováni lidmi, kteří byli postiženi, doslova postiženi, tou mentalitou totalitní. Já říkám, nemám čas teďko to rozpitvávat, ale řeknu jenom pár takových základních věcí, které asi mnozí z nich poznáte, že to takhle se nás opravdu týká. Jedním z těch následků totality, toho, v čem jsme rostli, že se nic nemohlo, že prostě všechno bylo pomalu zakázané, že byla ve společnosti zvláštní schizofrenie v tom, že něco se říká doma, něco na veřejnosti, takový pokrytectví jako programový.
možnosti strašně omezený v tom, co se může studovat, co se může dělat, kam se může vyjet, až jako takovej, že jo, jako kdyby takový malý vězení byla ta východní Evropa. A tohle všechno u některých lidí zůstalo, jako kdyby v jejich postojích. Takový efekt, jako když máte králíka v králíkárně a, nebo nějakého křečka doma a na jaře mu ho dáte na trávník, otevřete mu tu klícku, aby mohl na svěží travičku po té době zimy. A on se jí bojí. On se bojí vylíst ven. Má otevřeno, ale nevyleze tam. Očmuchává tu trávu, zase se sková. Radši bude sedět na těch bobcích tam, na ty počúraný nějaký, já nevím, slámě nebo něčem. Nevyleze ven, protože se toho bojí, toho nového prostoru. A tohle, myslím, je jeden z těch následků mnohých z nás, co jsme zažili ten režim. My se bojíme nových věcí. Máme zvláštní takovou mentalitu vždycky najít, proč to nejde. Proč je to moc těžký, proč je to moc obtížný. A hlavně nic jako neskoušet. Hlavně nic nevyčuhovat. A dokonce, když vedle nás někdo chce něco zkoušet, třeba ty mladší, že tohle už nemají, tu chtějí prostě něco podniknout, někam vyrazit. Radši ne, je to nebezpečný, špatně to dopadne. Jsme trošku jak nepřátelé těch božích velkých věcí, jak to čteme v knize Nehemiáš, jak tam přišli a říkali, o co se to pokoušejí ty židovští ubožáci, když tam obnovovali jeruzalémské hradby. Přijde liška a protrhne jim tu hradbu, jděte domů. Je veliký problém v té mentalitě takové pasivní agrese, kdy prostě by se neodvážíme otevřeně řešit konflikty, ale vnitřně jsou lidi prostě v protisměru. Tohle je problém ve všech komunitách, v řeholních komunitách. Jsou tam lidi napučený, zahořsklý, smutný, hněvivý, ale nedomluvíte se s nima, co jim vadí, protože nejsou zvyklí, bojí se říct navenek, co jim vadí. Tak jenom prostě tak trošku, jako u nás se říká, že prudí, mají zataženou ruční brzdu, nespolupracují, dělají všechno trošku naopak, nebo pozdě, nebo rozumíte, na půl plynu. Všechny tyhle, pak ta zvláštní tolerance na lež kolem nás, to je taky důsledek totality. U nás nepochopitelný teďko ty volby, jak lidi vydrží jakýkoliv skandál, prostě pod vlivem té lživé propagandy si úplně se jim pomotají hodnoty a děláme opravdu nesmyslné rozhodnutí. Doslova jako kdybychom si zvolili Barabáše a zase znovu. Tohle je podle mě veliký problém. Ta tolerance na lež je taky jedním z důsledků totality, kde jsme v té lži žili, museli jsme se tvářit nějak a myslet si něco jiného a jsme příliš na to zvyklí. Ale úplně nejhorší mi připadá ta pasivita, takový to radši ne, jsme příliš malí, všechno je moc těžký, jsme takový jako zhrbení, ustrašení z těch autorit, odpor vůči autoritě a zároveň přílišné pochlebování autoritám, tady ten zvláštní paradox. Říkám, bylo by to na dlouhý povídání a rozebrání těchto postojů, ale cítím, jako když na našem národě, a čím dál na východ, tím hůř, tím houšť, je tady ten příkrov, tíha tady toho rucha komunismu, který nám brání i v tom duchovním životě, brání nám se narovnat, brání nám směle doufat Boha a říct si, ano, jsme nepatrní, jsme hříšní, ale Bůh je velký a on může velký věci i s náma. To není, že musí přijet nějaký Američan, aby nám přinesl Ducha Svatýho tady. I tohle je směšný v našich postojích. Já bych, už se chystám to udělat, tady bych pozvala jako hlavního řečníka na konferenci k nám před pár lety někoho ze Slovenska, tak se bojím, že polovina lidí nepřijde. Ale proč? Když jsem pozvala z Polska, i to jim přišlo takový jako málo. A zažila jsem to samý, když mě pozvali křesťané v Polsku, charizmatici na jejich konferenci, že mnozí lidi říkali, a proč? Pozveme někoho z Ameriky, někoho z Francie aspoň. Co to je? Co to je za mentalita? Rozumíte? Co pak tohle je boží vidění toho, kdo je? Jsme úplně legrační. Takže mluvme o těchto věcech a hlavně odříkejme se těchto postojů v boží přítomnosti a bude-li příležitost, vezměme to opravdu jako téma, abychom se i modlili za své osvobození vzájemně, abychom se modlili za to narovnání, protože to je veliká impregnace
proti tomu doufání v Boží velké věci, proto aby se věci mohly pohnout v našich společenstvích, v naší církvi, v našich národech. Tak s Boží pomocí. Amen.